Io se stavo la luce con chi ti Mambas. Jo. Dobrý den. Dobrý den. Tak, už je to tady. Ano. Dirigence v prvé řadě, no a protože jsem to nějak spolkla, tak teďka poděkování pro Jarno. A chlapa, který nám zůstal věrný jako... Je to tam. Sama sobě. Takže Miluška měla 70 před tím rokem, tak aspoň to pomalu. A teď se hlásím o slovo já. Začne oslavit narozením, na které si přispíváme. Takže já jsem prodiskutovala a rozhodla se. Říkala, drž to. Buďte tak hodné a chvilinku mi věnujte pozornost. Já to tak budu tahat, jak to je. Olinka dostává pohled známku zboru a notičky do srdíčka. Takže hrozně je pohled od nás. Kdo mi si pomůže? Kučerová Eva, Lítavská Bohuslava. Jo. Já to nestačím stereo natáčet. A je to natočené. Zlatý, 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 zl